pokud to neroztočí vyloženě. Pojďte jinak, ty gumy zničím už asi. Čím to zaseru, vole. Neodvízám pásky. Ty vole. Jo, taky dveří, vole. Už jsem jednou vytrhl, vole. Jo, tak ty pěkné. Ty dveře vyrvou. Tak pěkné. Jo, jo, tak to je dobrý. To nerozbíte nikdo zna. Jo, to je dost. Ne.
Dobrý, dobrý, stačí ho. Yeah.
Ha ha ha!